Krásný den, milí diváci. První listopadový magazín je připravený. Zavedeme vás do knihovny, k rybníkům, do muzea a dokonce na ledovou plochu. Letos poprvé a nezvykle brzy vyrazilo Centrum volného času Pavučina do Břeclavi, kde má do začátku března 2023 pravidelně rezervovanou ledovou plochu pro zájemce z Hustopečí i okolí. Zimním radovánkám na ledě neodolala v neděli 30. října asi 50 malých i velkých bruslařů. Výtvarný spolek Alfons vznikl v Hustopečích v roce 2007 a přímo navázal na neformální sdružení Výtvarníci Hustopečska, které v Hustopečích vzniklo už v roce 1972. Každý rok se členové spolku schází na společné výstavě v Městské galerii. Ani letos tomu není jinak. Prostory galerie tak zaplnily pestrá plátna i plastiky. Nečekané slávy si Hustopeče užili v úterý 1. listopadu, kdy se celým Českem prohnaly záběry z naší Mrštíkovy ulice. Kvůli registraci u zubaře se zde vytvořila několik desítek metrů dlouhá fronta zájemců, která upozornila na nedostatek zubařů nejen na Hustopečsku. S kamerou jsme byli zkontrolovat i staveniště u rybníků, kde se buduje nová hráz. Její dokončení se o měsíc posouvá. První patro Městské knihovny Hustopeče je uspůsobeno maminkám s nejmenšími dětmi. Kromě herny a kuchyňky je zde k dispozici větší sál, do které se po pauze vrátily organizované aktivity. Každý čtvrtek jsou maminky zvány na výtvarné dílničky. A ještě jednou se dnes vrátíme do muzea. Ve čtvrtek 3. listopadu se zde konala přednáška uznávaného odborníka na výzkum Habánského pohřebiště v Přibicích Tomáše Mořkovského. Dnešní magazín je u konce, ale už za týden se uvidíme znovu. Navštívíme Šmardovo sousedské divadlo, charitativní koncert v kostele a uložíme k zimnímu spánku Hustopečské broučky. Mějte se krásně a budu se těšit na viděnou.